Začínal jsem vlastně na Slávy, protože jsem to měl nejblíž a prošel jsem všemi kategoriemi až vlastně do Ačka, kde jsem stihnul i jeden start v evropské lize během covidu proti NIS. Takže to byl obrovský zážitek a splněný sen. Pak jsem se vlastně přesunul na hostování do druholigové Vlašimi, kde se nám povedlo být druhý a postoupit do baráže o první ligu, kde se nám teda nepodařilo postoupit přes Teplice, ale právě třeba i skrz tu baráž, tak se mi povedlo získat angažmá v první lize v Teplicích, kde jsem strávil teďka dvě sezóny a teď jsem se dostal sem a strašně se těším. Přicházím určitě asi jako střední záložník a je mi asi celkem jedno, jestli defenzivnější nebo ofenzivnější typ, ale asi v tom prostředku se cítím nejlíp. Takhle zpětně je to obrovský zážitek, zkušenost a sešla se nám tam parta skvělých kluků a dařilo se nám. Vlastně jsme do posledního zápasu ve skupině šahali po postupu, porazili jsme všechny ty tři týmy, co jsme tam měli, Borussia Dortmund, Inter Milan i Barcelonu u nich. Takže všechny ty zápasy byly úžasné. Když se ta možnost naskytla, tak jsem se hned do toho zakoukal a strašně moc se těším tady celkově na tu oblast. Slovácko samozřejmě poslední sezony sledu, daří se jim a působí na mě tak domácky a strašně se těším a doufám, že zapadnu. Tak jsem tu zatím první den, takže se rozkoukávám, ale zatím všichni na mě působí milé, tak jak jsem si to představoval. A znám vlastně Vechyho právě z reprezentace, takže s ním už jsem se nějak zavtipkoval trochu.